Ahoj lidi, já vás vítám u dnešního videa. No a v dnešním videu, jak jste asi znali, já jsem chtěla říct z názvu kanálu, z názvu videa mohli poznat, tak to je Welcome to my stable, neboli vítejte mě v mé stáji. A kdo by neviděl, o co go v tomto videu, tak v tomto videu se vám tak nějak pokusím ukázat mojí stáj, no a asi půjdeme na to. Jinak stáj mám teda ve Steve Farm, a proč ji tam mám důvod, kvůli freesům, protože už od začátku vlastně hry SSO jsem prostě hrozně milovala freese, takže jsem potom, když jsem dostala prostě Star Ridera prvního, tak jsem si vlastně, tak jsem prostě hned jela do Steve Farm udělat si tady to, protože se mi freesové hrozně líbily a líbí až doteď. A půjdeme se teda kouknout do mé stáje. Takže hned naproti je vlastně moje skřínka, kde mám teda takovýhle věci. Takhle to dám, protože já teď mám jednu na sobě. Takže tady mám různé trička a všechno a můžu tam rovnou přidat tílko, který jsem dneska dostala z questu. Takže tady mám různé trička, tady mám prostě různé kalhoty a prostě sukně. Tady mám čepice, kam si taky můžu přidat to. Tady mám prostě čepice a různé věci na hlavu, jako jsou třeba brýle, anebo tady ty masky. A prostě věnce a tohle. Tady mám rukavice. Tady boty. Tady šaty a tady 7, 8, 9 a 10 mám volno. A tady mám jenom tohle, protože já moc, jako uzdečku, protože já moc neto. Nekupu za, jako vybavení pro koně, protože už mám skoro všechny vybaven. Hlavně mám skoro všechny na koních ty, to vybavení. No a vlastně, když vlezete takhle do mý stáje, tak tady nalevo vidíte Andaly a Freese, nebo Freese a Andala, nebo já nevím prostě. Já jsem si vždycky myslela, že tady ten superkis je Andal, ale hodně lidí říká, že je to Sport Freese. Pak tady mám tady mám Fast Ridla a Everplaye a tady Ice Effecta a Jewel Orange. Takový vobr a vedle něho takový mrňous. Takže já doufám, že se vám tohleto video líbilo a neberte to jako vychloubání, prostě jsem vám jenom ukázala svůj staj a prostě své koně, protože se mi nějak nechce točit moji koně nebo nic takového. A tak a to bylo všechno a ahoj.